Dobrý den a děkuji vám, vaše výsosti, pokud mě dovolíte vás tak oslovovat. Wissen Sie, ich bekomme die Frage sehr oft gestellt, wie ich angesprochen werden soll. Ich sage immer, mein Vater hat firmiert als Otto von Habsburg. Ja. Otázku, jak mě mají lidé oslovovat, dostávám často. Říkám vždycky, můj otec se podepisoval Otto von Habsburg. A věřím, že to bylo něco, co se dobře ujalo. Proto to ve většině případů dělám také tak a podepisují se Karl von Habsburg. Navíc dodávám, titul pro mě osobně v tomto ohledu má natolik malý význam, že když jej někdo použije, použije ho z respektu k mé rodině, mým předkům. To je, myslím, zcela v pořádku. Ale jak jsem řekl, podepisuji se Karl von Habsburg. Evropa vzpomíná z tého výročí úmrtí Františka Josefa I. František Josef I. je pro Čechy stále a trvalé hlavní symbol habsbursko-lotrinské monarchie. Můžeme z kraje mluvit nejdřív o něm? Natürlich immer sehr gerne. Ich meine, es ist momentan ein Thema, Franz Josef, der alles umfasst. Velice rád. Nicméně stále mne udivuje, jak si lidé myslí, že jim o císaři Františku Josefovi budu vyprávět velká tajemství. To neumím a vše, co o něm vím, je obecně známé. Und deswegen wir können uns gerne drüber unterhalten, selbstverständlich. Ich glaube, dass sein Zeitraum, sein Zeitalter ein unglaublich faszinierendes Zeitalter war, also sehr gerne. Které kroky jej Františka Josefa I. podle vás nejlépe charakterizují a mají dodnes trvalý význam a ethos? Ich glaube, was ihn am meisten geprägt hat, war natürlich sein Pflichtbewusstsein, war seine korrekte Haltungen, aber auch sein Detailwissen, das er eigentlich in jeder Frage, die an ihn herangetragen wurde, jeho vědomí povinnosti, korektnostní chování, smysl pro detail, umění vyslovit se k problému, který na něj byl přenesen a to, že před jednáním byl vždy extrémně dobře informovaný. Vládl třem generacím. Existovalo mnoho lidí, kteří se za jeho vlády narodili, prožili kariéru, za něj i zemřeli. Vznikl tak dojem, že to bude trvat věčně. Dojem kontinuity, který on sám silně spolu vytvářel. Das geht immer ohne Ende so weiter, weil er einfach so lange da war. Und das ist das sicherlich dieses Gefühl der Kontinuität ist ein Gefühl, das er sehr sehr stark mitvermittelt hat. Mým národům. To je slovní spojení, které v Čechách zná každý. Srbové v létě 1914 v jistou chvíli téměř všechny rakouské podmínky ultimáta přijali. Monarchie neměla přitom pověst agresivní imperiální mocnosti a František Josef I. býval označován za vladaře míru. Se znalostí tohoto vývoje nedalo se tedy velké válce zabránit? Natürlich, die Begriffe an meine Völker war ein Begriff, der jedem Manifest, das von Kaiser Franz Josef gekommen ist, vorangestellt war. Was, glaube ich, wichtig ist, ist, wenn man die Bedingungen, die damals an Serbien gestellt wurden, heute genau analysiert. Co je třeba říci k vaší otázce? Pokud přesně analyzujeme podmínky kladené Srbsku, ne dle dnešních norem, ale dle norem té doby, pak určitě nebyly přehnané. Byly relativně rozumné a Srbové chtěli i souhlasit. Nakonec ale s nimi na nátlak Ruska souhlasit nesměli. To je všeobecně známé. Velmi důležité je říci, že v okamžiku výstřelu v Sarajevu nevěděl žádný z tehdejších vládců, do jakého konfliktu se zaplétá. Nikdo neznal rozměry a dynamiku, jež nabere první světová válka, ani nepředstavitelné oběti, které přinese. Domnívali se, že to bude krátký konflikt ve stylu mobilizujeme, konflikt uhasíme a za 6 týdnů budeme doma. Dopadlo to ale jinak. Wahrscheinlich hätten sie dann anders gedacht, aber alle haben damals gedacht, na ja, das ist ein kurzer Konflikt und wir tun halt ein bisschen mobilisieren und wir tun dann den Konflikt ausfechten und in 6 Wochen sind wir alle zu Hause. Und das hat natürlich nicht funktioniert. Das war eine Fehlkalkulation von allen Herrschern der damaligen Zeit. Konec války přinesl zároveň i konec monarchie v určitém časovém období. Některé prameny historické tvrdí, že příčinou pádu monarchie byl mimo jiné konzervatismus vlády Františka Josefa I. a neochota monarchii říši federalizovat. Nebyl ale příčinou, ptám se, spíš probouzející se
nacionalismus doby? Ich bin der Überzeugung, wenn man eine klare Ursache für den Ersten Weltkrieg benennen möchte, dann ist es der Nationalismus. Das ist überhaupt keine Frage. Natürlich hat dann am Beginn des Krieges die Tatsache, dass viele Reformen, die angedacht waren. Pokud chceme pojmenovat holou příčinu první světové války, pak je to bez pochyby nacionalismus. Ale svou roli sehrál i fakt, že po jejím začátku řadu avizovaných reform už nebylo možné realizovat. K válce patří, že ve chvíli, kdy vypukne, už nemohou politici činit svá původní rozhodnutí. Jsou to armády, kdo rozhoduje, a na civilní reformy není prostor. To hned na začátku vyvolalo nespokojenost. Ale hlavní příčinou byl narůstající nacionalismus, který ovšem, jak vidíme, se táhne dějinami jako čára už od francouzské revoluce až po dnešek. A dnešní Evropská unie? To jsou kromě jiného zase ony malé nacionalismy, které ji ženou do krize. Der steigende Nationalismus, den wir sehen, wie er sich in einer Linie durchzieht von Zeit der französischen Revolution bis in unsere Zeit heute herein und auch wenn wir die heutige Europäische Union betrachten, sehen wir wieder, dass es zum Teil die kleinen Nationalismen sind, die tatsächlich mit auch die Europäische Union in die Krise hereinbringen. Ostatně ještě k tomu konzervatismu. Váš otec, Otto I., byl velkým příznivcem EU, Evropské unie. V debatě na téma její ústavy ale řekl, že podle něj by měla vyrůstat zvolna, jako strom, ne rychle jako americký mrakodrap. Je tohle habsburský konzervatismus? Opatrný postup, ale neměnící každou chvíli směr? Ich bin nicht sicher, ob es der habsburgische Konservativismus ist, aber ich glaube, dass es sicherlich das Prinzip des Konservativismus, das richtig verstandene Prinzip des Konservativismus ist, wie wir ihn eigentlich aus den Bereichen der englischen Verfassung heraus kennen, wie wir ihn von den Nejsem si jistý, zda je to habsburský konzervatismus. Myslím, že tím je sám princip konzervatismu, který známe z rámce anglické ústavy či od Edmunda Burkeho, který popsal příčiny a vliv francouzské revoluce, tedy důsledky na státní formy, Evropu a svět. To je forma konzervatismu, které v našem rodu rozumíme. Konzervatismus, v němž není důležité držet se tradičních forem, ale zaměřit se na hodnoty a pokud jsou důležité, dosáhnout jich v budoucnu i moderními formami. Dass man einfach sich im Konservativismus auf Wertvorstellungen konzentriert und versucht die Wertvorstellungen, wenn sie sich als richtig erwiesen haben, eben auch in einer modernen Form in die Zukunft hereinzutragen und sich nicht an irgendwelche alten Formen oder Darstellungen oder ähnliches klammert, das ist nicht notwendig. Das ist auch für den echten Konservativen nicht notwendig. Mnoho Čechů ve velké válce dezertovalo. A bojovalo nakonec proti císařství. Já nemám rád takzvané co by, kdyby, ale kdyby válka dopadla jinak, byli by tito dnešní čeští hrdinové zrádci. A já se ptám, kde je tedy ona hranice podle vás loyalty? Ich glaube, die Frage des was wäre wenn, die darf man immer dann stellen, wenn man auch versucht daraus eine interessante und positive Schlussfolgerung für die Zukunft zu ziehen. Myslím, že pocit, který vyhnal mnoho českých spoluobčanů z monarchie a ve válce je dohnal k dezerci, latentně existoval i předtím. Jen nebyl většinový. Do chvíle, než přišel impuls zvenčí. Je čestné podívat se na to, co by se stalo, kdyby nedošlo k válce. Zřejmě by nedošlo ani k tomuto projevu vůle k dezertérství. A konečně i na to, kam to dospělo, že ne vše později fungovalo a že konflikt, který nacionalismus vyvolal, vedl Evropu i po něm k problému. Der Willensäußerung der Deserteure nicht gekommen. Man muss sich aber auch anschauen, wohin das Ganze später geführt hat. Man muss ja nicht sagen, dass unbedingt alles danach perfekt wunderbar funktioniert hat, sondern dass der Konflikt der durch den Nationalismus hervorgerufen wurde, auch weiterhin in Europa zu riesigen Schwierigkeiten geführt hat. Und wenn man sich die ganze Geschichte des Zweiten Weltkriegs anschaut, dann sieht man, wohin das Ganze tatsächlich geführt hat und was man eigentlich aus der Geschichte lernen sollte. Dovolím si úvahu. Možná se Češi tím, že přestali být částí monarchie a tím i a zároveň také vymezením se vůči všemu německému, možná se tím vyhnuli osudu Rakušanů, to znamená přechodnému okouzlení nacismem. Vidím to tak, národy opouštějí císařství, monarchii, říše se rozpadá, vlají prapory i v Rakousku při Anšlusu.
Nebylo i tohle nadšení projevem rakouského národovědectví, jako to měly ty jiné národy? Ve smyslu, opustili jste nás, nevděčníci, tak si jděte. My Němci, rakouští, pruští, bavorští a další budeme spolu a budeme velcí. Ich weiß nicht, ob ich mich diesem Gedanken wirklich anschließen würde. Weil man darf nicht vergessen, die Aussagen von Benesch zum Beispiel, wenn er gesagt hat, lieber Hitler als Habsburg, also wenn er auch die entsprechende Position... Nevím, zda s touto úvahou mohu souhlasit. Nezapomínejme například i na Benešova slova, když prohlásil raději Hitler nežli Habsburg. Z toho, že z odpovídající pozice propojil určitou historickou a současnou situaci, byla jasná náklonost Beneše k silnější nacionalistické moci i nacionalismus, s ním se stotožňoval. Proto si nejsem jistý, zda bych se pod vaší úvahou v této podobě mohl podepsat. Myslím to i v souvislosti s otázkou, jaké byly pozice Čechů, kteří dezertovali v první světové válce a kdo vyvolal tu druhou. Pokud se tedy díváme na otázky loajality, a to řekněme i ve smyslu Brita Edmunda Burkeho, pak je nutno říci, že loajalita neprobíhá po jedné rovině, ale je třeba ji vidět v několika dimenzích, i jako loajalitu vůči budoucím generacím. A pokud na palubu vezmu minulé i budoucí generace, pak začne tato loajalita vypadat úplně jinak. A pak lze i historii hodnotit jinak. Jak byste v tom případě vy definoval rozdíl mezi vlastenectvím a nacionalismem? Für mich ist Patriotismus das genaue Gegenteil vom Nationalismus. Das ist für mich schon etwas, wie es, was für einen Einfluss es auf die menschliche Natur hat. Mein Patriotismus ist etwas, was Vlastenectví je přesným opakem nacionalismu. Souvisí s povahou člověka a vychází z vnitřního pocitu. Je to pozitivní stav mysli, náklonost k vlastní kultuře, zemi, hroudě, okolí. Zatímco nacionalismus je něco, co vychází z rozumu, ne z citu. A tento racionální pocit převahy nemá zkraje možnost rozšiřovat se na všechny roviny. Řekněme na komunální úroveň. Mohu být vlastencem Salzburku, kde žijí, rakouským či evropským patriotem, ale nemohu být evropským ani salzburským nacionalistou. Nacionalismus je vždy na míru ušitý pro určitý národ a má vnitřní negaci. Nacionalismus říká, můj národ je lepší a proto jsou jiné národy horší. A to není nic, s čím bych dokázal zacházet. Meine Nation ist besser, deswegen sind alle anderen Nationen schlechter. Und das ist nichts, mit dem ich wirklich umgehen kann. Für mich hat der Patriotismus eine ganz, ganz wesentliche Aufgabe und ist das genaue Gegenteil, ist der Gegenpol zum Nationalismus. Panovníci svůj dědičný úděl nazývali službou vlasti nebo zemi, říši. Dnes politici po vítězných volbách volají, vyhráli jsme boj o vládu, a o moc. Není tohle ten největší rozdíl mezi monarchií a občanskou demokracií? Also ich traue mir nicht den Vergleich zu machen zwischen Monarchie und bürgerliche Demokratie, weil das eine ist eine Staatsform, das andere ist eine Regierungsform und die kann man nicht vergleichen. Nedovolím si srovnávat monarchii s občanskou demokracií, protože to jedno je státní forma a to druhé forma vládnutí. A ty nelze srovnávat. Řekl bych to takto. Existuje zcela podstatný prvek, charakterizující monarchii, a to prvek kontinuity. A je to prvek, že právě ve státě existuje něco, na co se lze dlouhodobě spolehnout. Že se jen s obavami a děsem nečeká na to, jaké budou a jak dopadnou příští volby. Silnou měrou jsme to zažili během voleb v USA. Zažíváme to stále a znovu ve volbách, které se odehrávají touto formou a které také ukazují nevýhody této neexistence kontinuity. Takže pro mě je právě kontinuita zcela důležitým faktorem. Mluvíte o kontinuitě. Já jsem na to myslel. V mé otázce další. Monarcha řídí zemi s vidinou horizontu jejího předání na sklonku života potomkům. Politik, současný politik zvláště, pak ji řídí s vidinou pomíjivého horizontu příštích voleb. Navíc s rizikem nezvolení. To přece musí v obou případech ovlivňovat velikost vizí, vůli rozhodování a ochotu riskovat. Ich bin völlig überzeugt, dass das richtig ist, weil wir natürlich, wir reden ja über Kaiser Franz Josef auch.
Máte pravdu. Jsem přesvědčen, že to tak je. František Josef byl typickým příkladem toho, kdo po tři generace spoluurčoval politickou sféru i společenské prostředí své země. Existovaly i větší dimenze, ale vždy je důležité nesledovat jen v té které době aktuálně žijící osoby jako momentkové snímky. Je třeba vidět vývoj z hlediska minulých i budoucích generací. Podíváme-li se na současný systém státních dluhů, není to nic jiného než ignorování budoucích generací. Protože to, co my dnes spotřebujeme, oni už mít nebudou. Je to extrémní krátkozrakost a nedostatek úcty k budoucím generacím. Václav Havel definoval monarchii v jedné ze svých statí jako nejstabilnější demokracii díky symbolickému svorníku panovníka, reprezentujícího kontinuitu státnosti. Tím potvrzuje vaše slova. Ale řekněte mě, existuje ještě dnes časoprostor pro monarchii? Ich bin da einfach ganz trocken und rational und überlegend, wenn ich mir anschaue die letzten 70-80 Jahre. V tomto jsem naprosto oběma nohama na zemi a racionální a rozvážný. Když se podívám na posledních 70-80 let, kdy přece v Evropě existovala a ještě dnes existuje celá řada monarchií, je zřejmé, že vlastně tyto monarchie byly vždy příkladnými demokraciemi, což by se u republik v Evropě skutečně nedalo vždy tvrdit. To ukazuje, že prvek kontinuity v podobném případě o něčem vypovídá. Je mi zcela jasné, že monarchie není všelék. Monarchie je něco, co musí vycházet z prostoru. Musí tam existovat a právě když ji promítneme do časoprostoru, je důležité podívat se na tento dlouhý rozměr. To je také důvod, proč raději používám výraz legitimita, protože říkám, že existují legitimní státní formy, které se také mohou měnit. O tom není diskuze, ale zapotřebí je tento časoprostor, zapotřebí je ona kontinuita, aby skutečně tady byla jako symbolem státu. Jsem rád, že nejsem císařem, jsou vaše slova z jednoho z rozhovorů. Stává se však, jak jsem zjistil, že na veřejnosti jste osloven titulem jeho císařská výsost, arcivévoda Karel Rakouský, což řekl papež Benedikt XVI. Jak se cítíte v té chvíli při trvajícím a podle mě trochu nesmyslném zákazu titulu v Rakousku? Also ich muss sagen, das Verbot der Titel in Österreich eine Sache, die im Grunde genommen so kleinlich und unbedeutend ist, dass ich es nicht nötig habe, mich damit auseinanderzusetzen. Musím popravdě říci, že zákaz titulu v Rakousku je pro mne v podstatě natolik marginální a nedůležitá věc, že se s ní důkladně nezabývá. Je to pro mě příliš nedůležité. Je to tak, že když mě dnes někdo osloví titulem, pak jsem přesvědčen, že to dělá z úcty k mé historii, k mým předkům, k mé rodině. Nejsem natolik namyšlený, abych se myslel, že to dělá kvůli mně. Když se tedy někdo chce vyjádřit k historii, ať to udělá. Nevidím tam žádný problém. Ani když to neudělá. Já sám se takto nepodepisuji. Podepisuji se Karl von Habsburg. Ale nebudu opravovat někoho, kdo při oslovení použije titul. To určitě neudělám. Když jsem neustále citován, že se tomu takto snažím trochu vyhnout, člověk si ale nedovede představit, že profese císaře měla být úsilíhodná. Existuje tady nepředstavitelná zodpovědnost, kterou je nutno nést, disciplína, které se člověk musí podrobit, činnost, která přetrvává po celý život a z které existuje relativně málo odchylek. Protokol, to všechno v podstatě nemůže být pro někoho hodno úsilí, kromě případu, kdy se člověk dostane do situace, kdy má povinnost to dělat. A to je, myslím, bod, kdy například vidím svoji babičku, která vychovávala mého otce v tom smyslu, že pokud by se dostal do této situace, pak by měl povinnost v tomto postavení tím nejlepším způsobem realizovat a plnit. A musela ho k tomu odpovídajícím způsobem také připravovat. A stejně tak to můj otec přenášel dále na mne. A já to musím přenášet na další generaci. Jedná se o myšlenku vědomí povinnosti. Ta už tady musí existovat. Současně ale musí být ochoten politicky se realizovat. Řeknu to takhle.
Řada lidí si představuje funkci císaře jako něco, co je neobvykle úsilíhodné, přirozené. Není tomu tak. Řeknu vám, že jsem rád, že tady spolu dnes sedíme, že spolu můžeme hovořit, ale kdybych byl císařem, pravděpodobně bychom tady neseděli. Váš otec byl od svých 4 let vychováván pro svůj životní úděl. Co vy? Kdy vy jste se mimochodem poprvé dozvěděl, že jste vlastně císař? A jak probíhá výchova vašich dětí? Wissen Sie, das ist eine Frage, die ich einfach nicht beantworten kann, weil man stellt mir oft die Frage, wie fühlt man sich als so und so und so. Es ist eine Frage, die ich nicht beantworten kann, weil ich nie was anderes war. Vidíte, to je otázka, na kterou nedokážu odpovědět. Jak se cítím jako ten či ten? Nikdy jsem nebyl nic jiného. Jsem tím, kým jsem a jak jsem byl postaven do historie. Tak tomu je a mé děti to cítí stejně. Nemám tušení, kdy jsem si poprvé uvědomil historický význam, v němž se nacházím. Už jako malé dítě jsem díky rodičům prožíval akce a události, kde jsem svou roli vnímal. Doufám, že moje děti to vidí stejně a že to budou přenášet dál, protože příklad je tím nejlepším výchovným prostředkem. Und deswegen glaube ich, dass es auch in dem Fall am besten ist, das in die nächsten Generationen weiter hereinzutragen. Natürlich eine Sache, die wichtig ist, wenn Sie Kindererziehung ansprechen, ist natürlich so, dass ich weiß, worauf mein Vater bei uns Kindern, allen meinen Geschwistern und mir, nicht nur mir alleine, besonders großen Wert gelegt hat und darauf lege ich auch bei meinen Kindern besonders großen Wert. Co dovednosti? Das ist sicherlich zum einen die Geografie. Das wird oft unterschätzt. Geografie ist eines der determinierendsten Faktoren unseres Lebens. Jednak je to především zeměpis. Často se to podceňuje, ale zeměpis je určitě jedním z faktorů, který nejvíce determinuje náš život. A pochopení zeměpisu znamená ale také, že se z toho dále může rozvíjet pochopení politiky, pochopení historie. Proto si myslím, že zeměpis je natolik důležitý. Pak samozřejmě dějepis, protože člověk musí vědět, odkud pochází. Rčení mého otce bylo, kdo neví, odkud pochází, neví ani, kam jde, protože neví, kde se nachází. Znalost dějin a zeměpisu je tedy nutná, aby se člověk sám prakticky dokázal lokalizovat. A pak k tomu samozřejmě patří základ hodnot. A základem hodnot je náboženství. A k tomu všemu, aby si člověk dokázal zvyšovat své znalosti, patří jazyky. A velká znalost jazyku. Každý jazyk zdvojnásobuje vaše znalosti. Každý jazyk nepřispívá jen k vyšším znalostem. Ale každý jazyk zdvojnásobuje vaše znalosti, protože všechno pak můžete sledovat z jiné perspektivy. Tak to jsou pro mne 4 nejdůležitější faktory, které se snažím dále předávat i svým dětem. Samozřejmě zeměpis, dějepis, pak náboženství a náboženské hodnoty a jazyky. Do vlasti jste se poprvé podíval, myslím, v roce 1968. Až poté, co váš otec o to první se zřekl nároků na trůn i na habsburský majetek. Takové obavy vládnoucí garnitury z možného návratu Habsburků vzbuzoval jejich mýtus? Wenn man sich die Geschichte der 60er Jahre anschaut, der späten 50er und der frühen 60er Jahre anschaut, hat es natürlich einen derartigen Angstfaktor hervorgerufen, man hat die Demonstrationen gesehen, die es hier gegeben hat. Když se díváte na přelom 50. a 60. let, je přirozené, že to vyvolávalo faktor strachu i demonstrace, které probíhaly. Z dnešního hlediska mohu říci, že jsem byl docela pyšný, co všechno moje rodina udělala. Můj otec chtěl už v roce 1961 podepsat ono prohlášení, ale vláda nereagovala. Tak vše muselo jít přes soudní dvory, čím jsme si de facto vynutili vstup do země. Přijeli jsme do Rakouska, protože to byla jediná část domova pro nás přístupná. Ostatní země byly nedosažitelné, protože to byly komunistické státy. Ale s jistotou vím, že můj otec i sourozenci, i já bychom se ve všech částech někdejší monarchie cítili stejně dobře, jako se cítíme zde. Myslím, že je velice důležité to říci. A na základě historických okolností žijí v Rakousku, protože to tehdy pro mne bylo místo, kde jsem mohl žít a pracovat, ve kterém jsem se mohl odpovídajícím způsobem realizovat. Sicherheit von meinem Vater und auch von meinen Geschwistern und auch von mir, dass wir uns natürlich in allen Teilen der ehemaligen Monarchie ganz genauso zu Hause fühlen, wie wir uns in Österreich zu Hause fühlen. Und das glaube ich sehr wichtig zu sagen. Und nur aufgrund der geschichtlichen Umstände lebe ich halt in Österreich, weil es für mich damals der Ort war, in den ich ziehen konnte, an dem ich arbeiten konnte, an dem ich
entsprechend viele Sachen umsetzen konnte.